Mezinárodní den lidských práv nám každoročně připomíná univerzální a nezcizitelnou hodnotu lidské důstojnosti, svobody projevu, spravedlivého procesu a nedotknutelnosti osobnosti. V době internetu a globalizace by se mohlo zdát, že umlčet lidský hlas je těžší než kdy dříve. Ale současná realita nám dokazuje opak. Režimy, které se obávají pravdy, nacházejí stále nové a sofistikovanější způsoby, jak lidské hlasy potlačit, deformovat veřejný prostor a hlavně, jak udržovat strach. V následujících minutách si prostřednictvím projektu Umlčené hlasy a knihy Neposlední slova přiblížíme příběhy 3 lidí, kteří se odvážili mluvit v zemi, kde takový čin znamená ohrožení vlastní svobody nebo i života. Každý z těchto příběhů je jiný. Jeden ukazuje možnost dočasného vítězství a úniku ze spáru diktatury, druhý je tragickou připomínkou ceny, kterou musí někteří zaplatit, a třetí zůstává otevřenou otázkou a také výzvou k solidaritě, podpoře a zamyšlením nad tím, co my tady v České republice můžeme udělat. Projekt Umlčené hlasy vznikl s cílem zprostředkovat autentické projevy ruských politických vězňů. Jejich slova zazněla během soudních procesů v letech 2010 až 2023. Tyto texty jsou často jediným momentem, kdy mohou obvinění svobodně vyjádřit svůj názor. Tyto projevy nejsou prosbou o milost, nýbrž hrdým manifestem, výzvou ke svobodě, morálním apelem namířeným jak dovnitř represivního režimu, tak k nám, k mezinárodní veřejnosti. Kniha Neposlední slova shromažďuje 29 takových projevů. Najdete v ní známá jména Alexej Navalný, Ilja Jašin, Vladimír Karamurza nebo třeba Kiril Serebrenikov, ale i zcela neznámé aktivisty, studenty, novináře nebo příslušníky menšin, kteří se odvážili zpochybnit oficiální linii. Někteří byli propuštěni, jiní zůstávají ve vězení, další bohužel zemřeli. Jejich slova jsou volně dostupná na webu krutýkrtek.cz a také v knižní podobě. Jde o texty přeložené studenty a absolventy Ústavu východoevropských studií Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Několik z projevů jsme také natočili na videa. V následujících ukázkách uvidíte postupně Antonii Rašilovovou, Daniela Švába a Filipa Titlbacha. Rusko je zemí s dlouhou historií autoritářských tendencí. Od carského impéria přes sovětský systém až k současné éře Vladimíra Putina se v různé míře opakují vzorce potlačování občanských svobod, kontroly veřejného prostoru a umlčování opozice. Současná Ruská federace disponuje širokou škálou takzvaných zákonných nástrojů a politických praktik, které umožňují postihnout každého, kdo vyjádří nesouhlas s oficiální politikou, zpochybní legitimitu státní moci nebo veřejně kritizuje vojenské operace vedené Ruskem. A stačí třeba přijít jen s prázdným papírem na demonstraci na náměstí. Jedním z legislativních nástrojů je článek 207 trestního zákoníku, který postihuje veřejné šíření vědomě nepravdivých informací o ruských ozbrojených silách. Tento a podobné paragrafy slouží k trestání novinářů, blogerů, aktivistů anebo obyčejných občanů, kteří vyjádří nesouhlas s oficiální propagandou. Podobně článek 212 umožňuje tvrdý postih i za poklidné protesty v rámci tzv. Opakované účasti na nepovolených akcích. Lidskoprávní organizace, jako je Memorial či OVD Info, pečlivě dokumentují případy politicky motivovaných procesů. Memorial, vzniklý původně jako organizace mapující represe sovětského režimu, se stal nepohodlným svědkem současných praktik. OVD Info zase monitoruje zatýkání během protestů a poskytuje právní pomoc zadrženým. Jejich webové stránky představují klíčový zdroj informací, kde lze dohledat jména, případy a adresy vězňů, jimž lze psát dopisy. Olga Misik, narozená v roce 2002, se do veřejného povědomí zapsala jako dívka s ústavou, symbol občanského odporu v Rusku. V roce 2020, v době, kdy režim zesiloval tlak na opoziční aktivisty,
se Olga proslavila akcí, při níž se posadila na zem před kordon policistů a nahlas jim četla článek 31 ruské ústavy, který garantuje právo občanů na pokojné shromažďování. Tento čin byl více než symbolický. Ukázal, že i v zemi, kde jsou lidská práva potlačována, může prosté čtení základního zákona národa představovat akt nesmírné odvahy. Olga byla obviněna z vandalismu za vylepování plakátů a posprejování budovy prokuratury rudou barvou, která měla symbolizovat krev, jež režim obrazně prolévá. Byla odsouzena k omezené svobodě pohybu, měla 2 roky noční vycházení a v roce 2022 opustila Rusko. Dostala se na federální seznam hledaných osob a přestože ruské soudy nadále přitvrzovaly její trest, se jí podařilo vycestovat do zahraničí. Její osud představuje jeden ze vzácných příkladů, kdy aktivistka, ač pronásledovaná, nakonec fyzicky unikla z dosahu represivního aparátu. Je to však výhra jen poloviční. I ve svobodném světě nese Olga stigma hledané osoby a ví, že se nemůže vrátit domů bez rizika zatčení. Hrozí jí až 7 let vězení za podporu terorismu. Tady jsou její neposlední slova, která pronášela před soudem těsně před vynesením svého rozsudku. Samozřejmě jsem na té akci byla. Nelituju toho. Jsem na to dokonce hrdá. Vlastně jsem neměla na výběr a musela jsem udělat všechno, co bylo v mých silách, takže nemám právo toho litovat. A kdybych měla možnost vrátit čas, udělala bych to znovu. Kdyby mi hrozil trest smrti, udělala bych to zas. Dělala bych to znovu a pořád dokola, dokud by tím nevznikla možnost něco ovlivnit. Říká se, že opakování stejných činů v očekávání jiného výsledku je šílenství. Z toho plyne, že naděje je vlastně šílenství. Ale přestat dělat to, co považujete za správné, když si všichni kolem vás myslí, že je to k ničemu, je naučená bezmoc. A raději budu ve vašich očích blázen, než bych byla bezmocná v těch svých. Nemůžete mi zakázat milovat, nemůžete zakázat mládí a nikdy nezakážete svobodu, nezakážete pravdu. A sama dobře vidíte, že tento soud je pro vás mnohem zásadnější než pro mě, protože já jsem si svou stranu zvolila už dávno, ale teď se musíte rozhodnout vy, jakou cestou se bude celý váš další život ubírat. Pro mě ani toto jednání, ani sám rozsudek neznamenají nic a o ničem nerozhodují. Rozsudek, který vydáte, nebude pro mě, bude to váš rozsudek. Fašistický režim zevnitř nikdy nevypadá fašisticky. Působí jako drobná cenzura, jako několik cílených represí, které se vás nikdy nedotknou. Ale dnes tu nejsem obžalovaná já. Dnes nerozhodujete o mém osudu, ale o svém. A stále máte šanci zvolit si správnou cestu. Protože se nemůžete dál obelhávat. Víte, o co tu jde. Víte, jak se to jmenuje a víte, že existuje dobro a zlo, svoboda a fašismus, láska a nenávist. A popírat, že existují strany, by byl ten největší klam. A ti, kdo si nyní zvolili stranu zla, si předem rezervovali místo na lavici obžalovaných. Na všechny, kdo se na tomto bezpráví podíleli, čeká hák. Příběh Alexeje Navalného je spletitý a mnohovrstevnatý. Navalný se stal v mezinárodním povědomí jedním z nejvýraznějších opozičních hlasů proti režimu Vladimíra Putina. Byl znám svými investigativními materiály, v nichž odhaloval korupci, střet zájmů a nelegální praktiky vládnoucích elit. Jeho videa na internetu měla miliony zhlédnutí, dokázal mobilizovat ruskou veřejnost a povzbudit občany k protestům. Díky tomu se stal klíčovou postavou opozice. V roce 2013 kandidoval na post starosty Moskvy a překvapivě získal 2. místo. Důkaz, že jeho hlas rezonoval i navzdory snahám o jeho umlčení. Ruské soudy Navalnému opakovaně zabraňovaly kandidovat ve volbách. Evropský soud pro lidská práva poukázal na nezákonnost některých rozsudků, ale ruská justice je nikdy nezrušila. Navalný byl terčem neustálých represí, ale zlom nastal v srpnu 2020, kdy byl otráven jedem ze skupiny Novičok. Jen díky včasnému převozu do Berlína a péči německých lékařů přežil. Po uzdravení se ale v lednu 2021 vrátil do Ruska, vědom si, že bude okamžitě zatčen. Soudy mu postupně navyšovaly trest. Dostal se z podmíněného trestu za údajnou korupci až k pevným letům za mřížemi.
V březnu 2022 byl odsouzen k dalším 9 letům. Jeho zdraví se zhoršovalo, držel protestní hladovku. V srpnu 2023 dostal dalších 19 let trestu v kolonii se zvláštním režimem. To byla poslední rána, která měla zlomit nejen jeho, ale i naděje Rusů, kteří věřili, že lze režimu čelit otevřeně. Dne 16. února 2024 ruská vězeňská služba oznámila Navalného smrt. Tím byl definitivně umlčen jeden z nejvýraznějších kritiků režimu. Jeho poslední slova, pronesená v soudní síni, nyní zůstávají svědectvím doby, v níž se pravda stala nebezpečnou zbraní. Můj rozsudek vychází z předpokladu, že jsem urazil soud a že jsem si soudu nevážil. Podívejte, vám samotným přece musí být jasné, že si nikdo v Rusku neváží soudu. Je to vlastně takový orgán, kterého si ani zamák neváží nikde. Bojí se ho to, ano, protože nějací lidé v černých talárech vás stále můžou úplně nezákonně poslat za mříže, prostě protože můžou, jako se to stalo mně i spoustě dalších lidí. Ale nikdo si ruského soudu neváží a já si ho skutečně nevážím. Ovšem tenhle článek o urážce soudu není úplně adekvátní. Kdyby takhle existoval článek o pohrdání soudem a pohrdání vládou, tak ten by se na mě výborně hodil, protože já pohrdám vaším soudem. Pohrdám vaším systémem a pohrdám vaší vládou. A hlavně, což je vlastně podle mě ve vašich očích ten skutečný zločin, se toho systému nebojím. Nebojím se toho systému. Rozhodně se mi nechce dřepět v téhle kleci místo toho, abych se věnoval něčemu užitečnému a díval se, jak moje děti rostou. Člověk ale nedostal do vínku život proto, aby se bál toho praštěného bunkrového dětka a systému, který vybudoval. Proto se nebojím. A znovu všechny ostatní vyzývám, aby se taky nebáli. Konečně, co vám můžou udělat? Tak vás zavřou do klece, ale váš systém stojí právě na strachu. Proto se vás nesmíme bát. Bát se vás by byl zločin proti naší vlastní budoucnosti, zločin proti vlastním dětem, zločin proti vlastnímu národu. Tyhle vaše procesy, včetně toho mého, jsou nesmyslné. Čeho jimi chcete dosáhnout? Chcete získat nějakou kontrolu? Na chvíli se vám to snad podaří. Chcete v Rusku zastavit čas? Chcete bojovat s nastupující generací? A co chcete dělat? Můžete někoho na malou chvíli zastrašit? Určitě zrujnujete určité množství lidí, zničíte hodně osudů, ale celkově je to, co vy a vaši lidé děláte, nesmysl. Je to prostě historický nonsens. A vás všechny nevyhnutelně čeká historická porážka. Stejně tak prohrajete i v téhle pitomé válce, kterou jste začali, kterou začal váš Putin, protože nemá ani cíl, ani smysl. Dmitrij Ivanov, narozen roku 1999, představuje generaci politických vězňů, která už vyrůstala v digitálním věku. Programátor, bývalý student prestižní Moskevské univerzity. Jeho telegramový kanál přinášel informace o dění na univerzitách, o protestech a mládeži, která nesouhlasí s oficiální politikou. Ruský režim postavil do centra zájmu kontrolu nad informacemi. Stačí zveřejnit údajně nepravdivé informace o ruské armádě a můžete skončit s dlouholetým trestem. Dmitrij Ivanov byl odsouzen k 8,5 letům vězení. Je to trest za šíření nevhodných myšlenek, za informování veřejnosti, za vyjádření nesouhlasu s vojenskou agresí. Jeho případ není ukončen. Žádná amnestie nepřichází. Soudy neprokazují ochotu k revizi rozsudků. Dmitrij nyní v těchto okamžicích, kdy sledujete toto video, stále sedí v nápravné kolonii, izolován od světa, s mizivou možností komunikace. Od dubna minulého roku jsem ve vazbě. Na začátku června proti mně byla podána žaloba a od té doby jsem obžalovaný. Tohle slovo vídám v dokumentech, takhle podepisuji různá prohlášení, tak se ke mně obrací správa věznice. Obžalovaný. Takových je posledních 9 měsíců můj nový společenský status. Obvinění z těžkého zločinu na vás může těžce dolehnout. Ve vězení jsem se setkal s lidmi, i když jich nebylo moc, kteří cítí vinu za to, co udělali. Já to mám v tomhle ohledu jednoduché. Veškerá obvinění proti mně vypadají naprosto absurdně
a paragraf, podle kterého mě soudí, by v podstatě neměl existovat. Být pevný ve svých postojích a říkat pravdu je snadné a příjemné. Tímto principem jsem se vždycky řídil jak ve veřejné činnosti, tak v osobních záležitostech. Vyšetřování s cílem obvinit mě ze šíření fake news je samo jeden velký fake. Celá obžaloba od A až do Z odporuje skutečnosti. Pod každé slovo, co jsem napsal před rokem, se můžu podepsat. Veškerá emocionální tvrzení mají stále tutéž sílu a každý fakt je potvrzený z mnoha stran. Proto v současném trestním řízení nemůžu mluvit o žádných pocitech viny. Ale život je mnohem složitější než vykonstruovaný proces. Nemůžeme sice zastavit válku teď hned, ale to neznamená, že jsme bezmocní. Chci, aby se každý z vás zamyslel, co může sám osobně udělat. Odpověď nic je nepřijatelná. Za prvé, pokud nejste na straně zločinců, pokud zůstáváte věrní sami sobě, pokud jste si udrželi zdravý rozum a nepropadáte beznaději, pokud mě teď posloucháte nebo čtete tenhle text, už to je mnohem víc než nic. A za druhé, dokonce i já můžu něco udělat a už to dělám. Nepřestávám mluvit a informovat o tom, co se děje. Tenhle soudní proces beru jako tribunu, kde přednáším svůj veřejný protiválečný projev. Dělám, co je v mých silách. Pomáhám těm, kteří se mnou za svá občanská stanoviska sedí na stejné straně mříží. Vy máte dnes mnohem víc možností udělat něco pro naše společné lepší zítřky. Náš problém je v tom, že se neumíme chopit iniciativy a najít podobně smýšlející lidi. Zvykli jsme si poslouchat autority a čekat na pokyny. Nečekejte, začněte jednat. Staňte se dobrovolníky, pomáhejte uprchlíkům, podporujte politické vězně, navazujte rovnocenné vztahy, seznamujte se s kolegy, se spolužáky, vytyčte si společné cíle a společně k nim hledejte cesty. Nebuďte lhostejní, když někdo potřebuje vaší pomoc. Možná se teď ptáte, a co já s tím? Co mohu já sám nebo já sama udělat? Právě teď bychom rádi otevřeli prostor pro drobný, ale důležitý akt solidarity. Psaní dopisů. Dmitrij Ivanov a jemu podobní političtí vězni mohou obdržet dopisy ze zahraničí. Každá pohlednice nebo každý elektronicky odeslaný e-mail může být zábleskem naděje, důkazem, že na ně svět nezapomněl. V zemi, kde je vše šedivé, monotónní a často brutálně kontrolované, mohou znamenat dopisy zvenku alespoň špetku lidskosti. Je to mimochodem také signál pro dozorce, že jejich vězeň není anonymní číslo, ale člověk s mezinárodní podporou. Jak psát dopisy? Ideálně v ruštině. Pokud ruštinu neovládáte, využijte online překladač. Vyhněte se politickým komentářům, ironickým narážkám a jakýmkoliv formulacím, které by cenzor mohl pochopit jako podvratné, protože všechny dopisy, všechna korespondence podléhá cenzuře. Pište o běžném životě, o přírodě, o knihách, o filmech, o tom, co vás těší. Cokoliv, co v monotónním prostředí vězení dodá barvy a podnítí fantazii. Adresu vězně zjistíte na stránkách memoriálu, kde stačí jméno zadat v azbuce. Aktuální adresy se mění, vězni se mohou přemisťovat. Elektronické dopisy lze posílat přes internetové portály, za poplatek můžete přiložit i obrázek. Počítejte s tím, že cenzura kontroluje veškerou korespondenci a žádné doručení není bohužel 100% jisté. A kdy jindy napsat takový dopis, než dnes, Mezinárodní den lidských práv.